Jakub Markovič dnes vyhlášen hráčem zápasu. Jakube, moc vám gratuluji. Jak náročný dnes ten zápas pro vás byl? Byl určitě dost náročný, tak hráli jsme proti mistrovi ligy a nebyl to lehký zápas, určitě pro nikoho z nás. Málem jste vychytal nulu, jak moc málem to v tu chvíli bylo? Hrozně mě mrzí, že jsem pustil ten gol, protože vím, že jsem to měl na ruce. A tři body by zase chutnali líp než jeden, ale musíme brát to, co máme. Jsme rádi za to, jak jsme to uhráli. Dnes tu byla dobrá divácká kulisa, jak se těšíte, ale na tu, která vás čeká na jaře? No, těším se moc, jak na diváky, tak na stadion, hlavně že už budeme hrát na svém, ale každopádně tady na Dělíčku jsme si taky zvykli a hrálo se nám tady dobře. Bohužel jenom nechodilo tolik lidí skrz to, že Pardubice jsou celkem daleko od Prahy. Dnešní bod vás dobře naladil na tu přestávku, která vás teď čeká. Možná ho málo kdo čekal, jaký byl recept? Tak recept byl u nás nedostat góla, což se nakonec bohužel nepovedlo, ale i tak z toho bereme ten bod, takže za to jsme rádi. Každopádně určitě ten cíl, co jsme si dali, jsme splnili, že je poslední zápas tady na Dělíčku a urvat z toho nějaký body. Nejste kmenový hráč Pardubic, v jakém jste v současné době kontaktu se Slaví? Tak se Slaví jsem pořád v nějakým průběžným kontaktu, ale u budoucnosti jsme se zatím nebavili. Děkuju za rozhovor. Děkuju.